Je naschle. No, desítka je vydělaná fraud, quicksell, 105 tisíc. A zase nemám prachy, tyva. Ale tady mi zbyl Jesus, viď, Pepečko, tyva, takový a frajeři, dobře. Tak. A teď, proč tenhle stream vůbec tady je hlavně? Ahem. Kanál Food Champs. Jdeš spát? Tak se měj, dobrou, dobrou. Boys. Jistě znáte ty profíky. Tady Lucky krásně s 0775 eSports. Ale co jsem chtěl ukázat, ne ten 17-kovic zhorelo. Bohužel vám neukážu, jo, mimochodem tohle je Valach. Jo, Valach. Ale o tomhle se budeme bavit dneska. L-Kosiofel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 -Kosiof
OK, hele, hashtag Toma znáte všichni. Prohrál s tímhle s tím týpkem. To je prostě cut Anderse, Virganga, všech prostě rusherů, co jedou v pátek. Jo, ale to není poprvý. Tady. Tady ho potkal poprvý, tady ho potkal podruhý a vysral se na to. Ale už stačí, ne? Jak chtějí, kluci. Díky za bitíky, hoši. Ale co tady jsem se chtěl podívat nebo ukázat. O tomhle s tom hráči jsem chtěl mluvit, ten P. Cosmin. Kdo byl ráno, co sněl k večeři a jak to jde? Tyba, nevím, tyba, už si to nepamatuju, ale jde to dobře, vole. Pepa a sekretářka ti vzkazuje, že seš gold močka. Super, děkuji. Hele, kdo jste ráno byl u Fannyho na streamu, tak on dával hosta Tomovi. A zrovna ve chvíli, kdy vlastně šel na penalty s tímhle týpkem. Tohle to je rumunský pro player, jmenuje se P. Cosmin a ten měl docela, tahle víkendovka byla jeho. Jo, on jezdí raše úplně stejně jako Tom a tělenci, ale tahle víkendovka byla jeho. Takže já vám ukážu ten penaltový rozstřel, jak kopal ty penalty, protože Tom je nemohl chytit, vole. Ach, dělej, vole, načti se. Pojď. Já si tady stlumím hudbu. Tak sledujte. Sice prohrál, ale kopal je docela solidně. Na žlutou. Tom zkušeně na zelenou. Ako se robí, aby si viděl farbu? Hele, to normálně tím, ty vlastně klikneš penaltu a ve chvíli kopu klikneš znova, aby si měl natajmovanou zeleně. Jo, a tady u tohle bys měl vidět, na jakou barvu to zahrál, jo. Jo, dal žlutou, jo, že to žlutě, jo. Jo, a čum Cosmin, zase penaltu. A frér to... Jo, tady to frér mu to už vystih, no. Ale předtím mu to dvakrát nevystih, no, to byla jeho chyba, no. Nic. A on prej, hej, to si glitch. To si kokot.
A měl skore 4-0, když ho potkal, tyve, takže jakoby docela... No, tady to frajer posere a končí. Všechno dloubáčkama. Jo, jo, sak, sak, vole. Jo. Tady, když ho potkal, viď, vole, tak z toho neměl radost, jo. Nebo neměl. Tak co? Hashtag Tom, ty vole. Oh my god, to prostě ne, to prostě víš co, tenhle ty zápasy, když jedete ráž, tak potkáte a hrajete s těma nejlepšíma na světě, jo. Vylejzaj ti kozy, díky, jo, dobře. Tady, další. Screen číslo 2. Ukážeš na trénink? Můžu ukázat pak. Jo, frér úplně nadšenej, že si zahraje s Nzorelem. Jo. Let's go, guys. Let's go, jo. Měl radost, jo. Tom porazil vlastně dvakrát toho Nzorela. Ne, vlastně Toma porazil Nzorelo dvakrát. Tom porazil tohohle týpka a tenhle týpek porazí Nzorela, jo. Takový trojúhelník. Může porazit každý každýho, takhle se to ukazuje. Já tam mám jenom ty akce na ty góly, abyste viděli. Jo, ale každopádně tohle to chcete potkat, no, když chcete ráž, tak prostě pořádný soupeře, jako jsou tihle cti, jo, jsou oba dva profíci, jo, nejvíc profíku potkáváte v pátek, proto říkám, pokud to aspoň trošku umíte hrát, tak to normálně běžte hrát. Ten volku, to je pravda, ale tyhle ty penalty jsou docela buglí, jo, to prostě když kopneš takhle, tak to... Já si samozřejmě můžu připojit ovladač a ukázat vám to tam přímo, co mačkám, jestli to pak můžete zpětně pustit zpomaleně, abyste to viděli, takový tutoriál. Jo. Frajeři hraje dobře, tyjo. A tady udělal chybu, no. Ale představte si, jaký musí mít týpci. I Drmy a Mariasovi si, jo, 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 jo. Přesně to dělal i ten Kosmin, že vlastně kopal na žlutou a on mu tam ten brankář neskočil, normálně by tam šel, to je právě nějaký bug, protože když jste si všimli, tak on tam... Jo, to byl... Jo, takže tady ho uzemnil prvním gólem. Tady bude někde druhej. Jo, tady už je to 2-0, tak počkej, tak ještě ta druhá akce. Pana Kosmina. Já vás naučím ještě všechny pros. No, toto docela se posralo, tyjo. Koho hrát nalevo a koho napravo, Mertens Hazard. A takhle to v podstatě... I skončilo. Kosmin Nzorelo 2-0. Jo. A Nzorelo dvakrát porazil Toma. A Tom porazil Kosmina. Jo. Říkám, to je prostě balet nehraju. No. To jo, no. Takže to bylo tohle, no. A poslední. Počkej, to už ani nevím, co jsem si to tady nechával. Byl to ten. Jo, ten poslední byl Fatih Ustun. Připojovaný a potom každý klikneš dvakrát, jo jo jo, to ukážu. Nejdřív vám ukážu ještě tady ty pro, jo, Fatih Ustun, účastník mistrovství světa, jo, jeden z nejlepších hráčů prostě na světě taky. Hraje pod Future FC, kolega Roy Feldman, že jo, toho znáte, mimochodem toho tady mám taky, připravenýho. Takže zase ukážu ty golové akce. Já nevím, kolik jich tam bylo. Tady to padalo rychle. A všimněte si, co ty pros dávají za góly hodně, no. Přešlapovačky jedou.
jak se vykombinují a pořádně držej balón a čekaj. Čekaj prostě, držej balón a čekaj na skulinku. A prostě as první, přihrajou as první, to tam dál. A neměl to, no. A přesně takhle, já to tam pak dám klidně znova, jo. Takhle to kopali ten Kosmin. Ale tom to pak jakoby stejně chytil. Jo. Tady už měl 12-1, tady tuším, počkej, tady už měl, jo, takže nejdřív byl Ustun a potom byl ten Zorelo, jo. Takže 1-0, dobrý, to nás zajímají hlavně ty góly toho. Neymar, zasekávačka, dragback, ty vole, nazdar, ty. A ty vole, když tohle sustanem jsem měl jen v Jekvaldě, jo? A jak jste hráli? Štěpko. Jo, všichni jsou porazitelní, ale když si to tak vezme, všichni jsou porazitelní. Jediný neporazitelný podle mě Stefano Pina, ten má asi 270-0, to je úplný blázen, tenhle člověk, ty jo. Prohrál jsem 8-7 na Golden Goal, Já taky trápil toho Hameda, no, tak nějak jakože trošku. Počkej, kolik to skončilo, jo, oni šli do prodloužka, tam 4-2, tam Ustunovi uštědřil ještě další dva góly v prodloužku. Počkej. Bo hned na začátku, jo. To víš, no. Já dost trápil Shelze, jo, Shelze. 270-0, no. 9krát po sobě dal 30-0. To já vám pak ukážu. Nebo ne 270-0, abych kecal. Počkej, já si tady dám Twitter, ty moment. Jenom rychlovku. Stefano Pina. Can't play, we can leave this. Aha. Tady píše, že nějak nemůže hrát víkendovku. Can't play, we can leave this weekend, so we'll end at... Jo. 270-0 má. Jo. Mám otázečku, nechápu, že vzal R9. Když nemá na trhu, pochybuji, že by mu padl. Ale samozřejmě, že by... Stefano Pina hraje dost z neděli zbytek, ale je to zase o tom, koho potkáš. Ale já jsem jednou, když jsem měl 20, já jsem dal jednou 24-6 a potkal jsem z Offset eSports z toho Danny the Seventh a on měl 120-0, to tady jste taky viděli. Jo, a ten mě totálně zničil, jako to bylo úplně. A občas se objeví na trhu R9, jo, když se podíváš na Footbin, občas se objeví, jo. Jsou tam frajeři, kteří ti pak na Twitter napíšou, že osnajpovali třeba 6 hodin, jo. 6 hodin prostě čekali, než se tam objeví. A on se objeví, jo. Lidi se ho vyzkouší a pošlou ho dál třeba. Nevyhovuje, chtějí prachy, že jo, 15 mega. No nic. Dokoukáme ještě tady tohle a pak tady mám dva zápasy z týmu Romagnoli. Třeba nejdražší kartu máme na X-ku Moment z Chulita. Já myslím, že ten Moment z R9, že tam bude taky za víc. Když se objeví třeba za 14. Let's go, Janis, I told you, I'm clinical there. I'm clinical there, o. Kosmin, o. Let's go. Jo. Jo, takže ta je Fatiha takhle, jo. Pěkně fake shot mu tam hodil dovnitř a pěkně mu to tam uklidil. S Kilianem, ale dobrý fake shot, že mu neudělal scoop turn, to prostě nepotřeboval, že jo, on potřeboval ten fake shot, ten 90 degree. No tady už musel jet hodně dopředu, jo, tady podle mě po zemi, no jasný, no. A hotovo. A byla hotovo.
A takhle to myslím, že už skončilo. Yes. Jo, takže to je úspěch. Frér měl, myslím, že 12-0, nebo nějak tak. Ustun. Takže jako... To si myslím, že pro tohle rumunskýho profíka velký úspěch. Česku je na tom FIFA na piču. No jako bohužel u nás Česku to zatím moc nejde, jo. Jo, tady to říká Fatik Ustun, jo, takže si tady tleská. Protože tyhle takovýhle záře smí porazit Ustuna, to je super prostě. A další. Další. Tady jsem se pobavil úplně mega. Frér měl 12-0, NBD 26-99. Ital, vole. Hledá zápas, jo. A co řekne, vole? Pro, potkal jsem pro, vole, italštině, vole. Ty noveláky. Pro, a on pak řekl, ty že pro šuto, ty vole. To mě taky pobavilo, ty vole. Komečámo. Zmluví s nějakou buchtou. On řekne pro a pak pro šuto. Jaký sens? Sei tu? Vai, gioca. Vai. Tagliata subito contro il pro. Pro. Il prosciutto. Prosciutto. Pro, prosciutto. Provolone. Prosciutto è pizza, no? No, to samozřejmě, no. Oni Italové myslejí trošku jinak, no. Ale prostě NBD, loni asi pamatuje, když Lucky rushoval víkendovku, měl tuším 23-4 v 19, tak potkal toho NBD a porazil ho. A jak to dopadlo teď? Mnozí z vás už vidí, ale mrkneme na ty akce gólový, jo. Tady blbý, že YouTube mi ukazuje aspoň náhledy, tohle to mi neukazuje nic, tyjo, takže já budu muset tyjo, nějak to tady přeto, ať tady nejsme dvě hodiny, tyjo, to ukážeme hlavně ty gólový akce kluků. Tam bylo, tady byly nějaký dva góly, tam byl kick-off vlastně, myslím. To se mi docela líbí, Laky. Dost dává gólu z hlaviček. Jo, tam dal satalem hlavu. Ale opravdu to nebyla jediná hlava, co dá Laky. A docela teda musím říct pěkně, ale hlavně ten gól na 3-2 pak, no. Toto, to... Jo, v podstatě, a tohle to byla Lakyho slabina, no. Prostě po kraji to, to mu padalo hodně gólu, to nebyl jenom tenhle zápas. Ragazzi, non gufate in chat, gentilmente. Takže to, to, to bylo takový prostě jenom výměna. Jak to dělá, že tak dobře míří a to nám palicí do vesmíru vždycky. Hele, ono... Já nevím, jestli to dělá teda Lucky, ale vím, že dost se používá, když dáš L1, R1. Je to jakoby low driven head, jo. To znamená, že to jakoby dáváš do země tu hlavu. Tak možná tohle použil, nevím. Já mám nehlavičku, tuhle fifu, takže nevím. Možná to udělal takhle, to, to by ti musel říct Lucky, no. Možná to udělal normálně, ale spíš si myslím, že pokud by někdo centroval a dává hlavy, tak spíš bych se snažil asi dávat low driven head. Tohle tady, tady teda měl štěstí, no. NBDčko. To bude pendulant pro gol brutisně, to bude pendulant. Zmáčku kolečko, ale za normální kolečko. Tak jo, tak, tak víme, no. A vím, že ty driven head jakoby by pomohly k tomu, no. Takže jsi jenom haluzák, dobře, no. Ale tady bylo vidět, že dal skoro gol, no. Zase po kraji. A prostě to je zase problém, zase další gól prostě z kraje, jo. Tady to chce asi větší důraz, na, jako větší agresivitu na, na něj vyvinout. No, tam je to takový trošku horší, jo. Tady se myslím, že dlouho pak nedělo nic. A bude metro, kancelní. Jasně. To je sračka ta hra prostě. Hlaky, děj s těma krajima něco. To je sen? No, nevím, jestli sen. I když ty já si pamatuju,
Bílý Twitch. Když já se pamatuju, Hunga, že jsem jednou Lakymu poradil na e-sportu, hele, Hůňa tam má malýho stopera, zkus to fliknout, tyva. Jo, tohle bylo pěkný, tohle bylo pěkný, dáme celou akci. Lucky dal gol s Havercem, tyjo, vyhrál, já jsem vyhrál sásku, já jsem vyhrál asi tyhle 2000, tyjo. Takže to bylo dobrý, to bylo dobrý, to se mi líbilo. Půjde posím. Ragazzi, ma chi, pěkný ma double tapík, jo. Gol, ragazzi? Ma che gol sono questi qua? A on už je nasranej, no. Víš co? Che gol sono questi qua? Stranissimi. Stranissimi. Ale Lucky jako hodně drží balon, no. Ten jeho herní styl je tohle úplně dělaný, no. Jak jsme se bavili, Lucky dneska o té 4-1-2-1-2, to já jsem si říkal, že to by asi nebylo úplně formace pro tebe. Ona je dobrá, ale ty hraješ hrozně zabezpečeně ze zádu a tohle to není formace, abys hrál ze zádu. Jo. To je vyloženě prostě na rychlej přechod do útoku, jo, a útočení v osmi, no, to prostě asi úplně nebude pro něj pak, no. Vypadá, jak vyhazovat z nějakého klubu, třeba to je, viď. Teď si dá jeden rush, víkendovky a večer, vole, maže do klubu, vole, tam se pobít s nějakýma ožralama, no. To víš, vole, FIFA má jenom jako brigádu. A ne, on je určitě skvělej, no, jako NBD, já jsem s ním hrál loni. Já jsem ho potkal ve víkendovce loni, já jsem s ním prohrál 1-2, tyjo. Ale byl to dobrý výsledek, tyjo. Tam bylo blbý, že on třeba nebránil kraje, ale vždycky, když jsem dával center na Weghorsta, tak on hejbal dobře s golmanem, že se mu nedal gol ani hlavou. To byl jediný, co mi to dokázal tohle bránit, ty centry, i když je nebránil z kraje. Já tak zkouším, co by mě bavilo spíš, no, dneska jsem hrál vždy press a pak jsem přepnul na klidný taktiky. Jasně, je důležitý mít víc taktik, no. Já používám do útoku, já jsem vypadl poslední kvalitě na penalty, asi 30% držení míče, no. No, tak to je solidní, to. Jo. Tohle to už tady necháme, no. Je vidět, že byl velice frustrovaný a on prostě, co si budem lidi, Lucky ty Italy miluje prostě. Jo. Když potkal toho italského youtubera, mimochodem tady zrovna vysílá CODčka, jo. Tak tak ten udělal velký halo, tě. Na Twitteru mu potom tyhle nadávali a dali mu pěkně mu to sežrat, no. Tak jako to bylo dobrý. Tak mě u něj follow, no, tyhle já koukám, že jo. To je jasný, že tam mám follow, ale já úplně tam tolik nechodím, jo. On není zas takovej pro. CPU totalmente diverso. C'è un grado di CPU. Nasraný vyhazovač. A mimochodem, on působí v Romagnoli eSports, jo? Jestli znáte Romagnoliho toho stopera, myslím, že Lazio, tak ten má vlastně eSportový tým, no, a ten hraje pod ním. Tým Romagnoli. Jo, takže asi takhle, no. Mai non l'ho data mai nella vita lì la palla, mai nella vita l'ho data lì la palla io. Dopo un anno la passata. Jo, je vidět, že jako solidně Lucky pil krev všem. Dobrý link často do SBZho, jo, ten volku, přesně tak. Tohle je super, prostě. To já musím pustit znova, prostě. Ta hlava, to mělo prostě oči, jo. E ovviamente devo prendere sti gol di merda perché non è mai colpa mia quando prendo gol. Jo, to je nasraný, že má 12-0, veď, jo. Perso così. Perché me la passa dove non voglio io. Jako když si to vezmeš, počkej, já to dám. Já to tady pustím zpomaleně. To je ukázkový gol, ten se mi fakt líbil, tyjo. To byl jaký centr? Bylo to normálně přes ten čtvereček, to nebyl, že jo? To byl možná přes L1? Nebo to byl normálně takovej ten obdelník, vole, jo, ne to, trůhelník.
Počkej, trojúhelník? Ne. Ty vole, tak mě neblbněte, ty vole. Já nevím, prostě to, přes co to bylo? L1 trojúhelník. Jo, to máš ty, jo, jasný. Takže byla to L1, jo. L1 ten čtverec, takhle. A nebo ty to máš nastavený jinak možná, to je to možný. Jo, to bylo fakt pěkný tohle. Úplně v piči, vole, úplně fe, vole, tam si mrdnu, vole. Perso così. Takhle skončil Frey. Perché me la passa dove non voglio io. Frey dostal prohru, vole. Ten dopad jak hashtag Tom, když ho zničil po prvním Zorello. La partita è troppo marcia, eh. È troppo marcia sta partita. Troppo marcia, troppo marcia sta partita. Jo. No, raga, sto sognando. Trojúhelník prostě, neřešme to. Ten i block. Sposta il portiere sul primo palo, tiro sul secondo, il difensore in automatico, in autoblock. Ten v autobloky, vole, jak se Frey nasral zase za autobloky, ty vole. No, raga, sto sognando. Hej, to byla normálně ruka, ty vole. To byla normálně ruka, ty vole, nekecám, vole. Viděli jste to? To byla normálně ruka. Takže jo, ty ve. No, to byla normálně ruka, ty ve. Tam normálně strčil ruku a chytil to rukou, ty ve. Sposta il portiere sul primo palo, tiro sul secondo, il difensore in automatico. Bohužel tady to nepíská ruky, bo, tak tady jsi měl docela štěstí. Oni to tady pak psali nějak T9 Lucky, ty jo. To byl docela prděl, ty jo. Perso così, che ovviamente è un gioco di merda. Merda, vole, to je nasranej frér. Sposta il portiere sul primo palo, tiro sul secondo, tutto libero, vai, il difensore in automatico. Ma io veramente non ho parole. I veramente non parole, veramente. To, no, to by byla penalta, to by bylo jasný, ty jo. Možná i redka, ty jo, za tohle z toho. Tady, pohoda, ruka, nic se neděje, hrajeme dál. Takže 12-1 frér, no. Finamo, ty ve. To je ten pěkný gol, že jo. Portiere che esce male. Fakt dobrý, no. Ale když jsi sám, tak ta hlava jde. Nesmí být u tebe protihráč, no. To prostě jinak v téhle hře nejde. To bylo dobře udělaný, no. Ten se mi fakt hodně líbil, ten gol. No tak Frér prohrál, no. A Fréra tady máme znova, s novým zápasem. 16-2 má. To znamená, že někde prohrál. Dance with somebody, 16-2, takže tady prohrál, udělal pár výher a soupeř je. Minuti 9 like ho beccato, ragazzi, ma stiamo scherzando. Quello che ho beccato prima. In tutto il mondo, di nuovo l'ho beccato. Ti 9 like, vuoi? To už je zase nasranej, vole. Takže prostě, vole, si to dá znova, frér. To mě prostě baví tohle, ty vole. Lucky stream sniper, vole. Podle mě Lucky vůbec ani na něj nečumí, ho vůbec nezajímá nějaký NBD, ty vole. A jenom jsem pak koukal na Twitter a říkám si, ty vole, tak schválně, jestli jako začne třeba NBD sledovat Luckyho konečně, víš co, ty vole. A nic furt, ty vole. Ale ví o něm, že je pro, ví se to o něm hodně. I Mo Auba už to řval, jo, takže Lucky je docela známá firma. Počkej, takže projedeme nějaký zase akce, ať tady nečekáme celý zápas. Tam to bude ve 123. Jo. Ten myslím, že šel do vedení Lucky, nechci kecat, já koukám na hashtag Toma akorát. Jo, no jasný, jo. Na Toma koukali jsme taky, no. Nebo snažil jsem se v práci koukat z auta, no. Jak potká Zorella, no. To udělal pěkně, ty jo. To udělal jak Viergang, ten taky furt přešlapávačky a to. Ahoj Matěj Zunka, čau.
Na klidný kombinace, opravdu jako je vidět, že nejel jako úplně jakoby doplnej, jo. Hodně se snažil držet balon a kombinovat, no. Počkej, já teď nevím, kdy padl další gól. Tak kousek přetočím. My jsme tady viděli. What the fuck? Tak znova. 236. Jo, jasně, oni to stlumili. Proto, tam se stlumila hudba. Píči, já zrovna na tom úseku, ne? Jo. Tady zrovna na tom úseku se mu stlumila hudba, viď? Takže už ho neuslyšíme, frajer, jak nadává, no. Ale tady uvidíme gól Lakiho. Gucci, tyjo. Modrič, Gucci kombinace. Mbappé, Skulptur a dal mu to tam krásně, no. Mbappé je stejně nejlepší karta. To je absolutně nejlepší karta ve hře. 5-5, tyjo. No. Tady možná to bylo tak hrozný ten jeho zpěv, že ho museli úplně stlumit, tyjo. Takže asi tak, no. Jak hrám Mbappé, jo. To nejde bránit ty skulpturny, přesně tak, on je má rychlejší prostě, jsou super, no. Ale vidíte, 1-1 střely. Oba dva prostě defenzivně laděný. Oba dva podle mě 4-2-3 jedničku, zabezpečený v obrany. A prostě jenom čekat na chybu soupeře. Tady obrácený elastiko na něj chtěl. To bylo dobrý taky, no, ale to ubránil. Teda ten Gucci asi jaký hodně dobrý, tyjo, co? Přemýšlím, tyjo, že bych se do něj vrhnul, jim, že já mám Ben Yedera neobchodovatelnýho to shapeshifter, no. To posral offsideovou pás tady, no, totálně. To je mi fuk. A to dáváš jen rychle čtyřec křížek. Hele, u skulpturnu jo, no. Tam dojebal prostě, že to, no. Ta offsideová pás je dobrá ve chvíli, kdy jste otočený zády k brance. Teď je udělal offsideovou pás. Jo, ne, že prostě kouká tam. To pak můžeš převíst, že jo. Že přihraješ dobře. Má 5-5 dobrou střelu, no. To je ono. Ale já šel to tam bránit. No, tohle to. To možná trošku, to měl spíš ještě podržet. A nebo to udělat drag back na tohle to. No. Ale to kdyby, no. Tam bych chtěl potom, že bych si vyjel akce, z který dostává často gól, no. U Lakiho, když chceš zautočit na Lakiho, tak hodně po stranách, no. Snažit se to double tapnout před bránu a to je jediná way, jak ho porazit. Ale teďkon vidím, on si tam hodně zajíždí s tím CDMkem, takže označuje si, takže jako ví o tom a dává si na to pozor, jo. Vedle zákrok, no, on tam jakoby blbne, no. Militao a ručník. Jsem v top 100? Pěkná přišlapačka, no. Mi dá hned z druhého příznaku gól, no. No. To je ono. Tady se dlouho nic nedělo, takže můžeme jít do prodloužení. Až do 120. minuty. A tady se to rozsekne. Škoda, že tam není slyšet ten zvuk. Ale máme tady 120. minutu a roh NBDho. A teďkonc
rozhodčí, teď by to mohl písknout, protože teď už konec, ale rozhodčí nechává. Tak. A oplatíme stejnou mincí. Ty bys mohl přednášet na katedře? No, tak dík, no. Jo, tohle prostě bylo těžký KO, takže frér po druhý mohl být nasranej, že dostal takhle gol. V podstatě, když si to vezmeš tady, tady dostal ten gol v kolik? 87. A tady ho dostal úplně ty poslední. Lucky, ty si kurva. A kdybyste viděli tehdy, jak nasral toho, to prostě, sorry, já to musím pustit, jo. Já to musím pustit. To, jak Lucky dokáže nasrat soupeře, protože to není ani poprvý, ani podruhý, co se tohle to stalo, počkej. To jsou moje klipy. Já doufám, že to tady teda najdu, jo, že to není smazaný, jo. Oni si všichni mazali ty klipy. Jo. To bylo tohle. Nasranej Italové. tohle byla show jako krát. Počkej, já si vypnu webku. A uvidíte fréra. Frajer vedl nad Lakim tady, když měl nějakých 16-1, vedl nad ním a Laky mu dával v 92. minutě gól a prodloužení ho pak zničil, jo. Nebo dal mu další gól a tím vyhrál, jo. Kdyby frajer ubránil poslední akci, překazil by Lakimu 30-0, podívej se, tyve. A oni mu tam psali do chatu. Fatto 30-0, vole. Ha fatto 30-0 quello, ragazzi. Quel tizio ha fatto 30-0, ragazzi. A on se podívá na top stovku. Nepotřebujete. No, on je namyšlený asi, no. Vy nepotřebujete ani překladač. Jenom podle toho výrazu, co řekne, tak si dokážete usoudit přesně, co ten frér říká. Já nepotřebuji vědět, co říká. Já normálně mu rozumím. Cioè, io non ci posso. Ma com'è possibile che ha fatto 30-0? Ma avete visto che partita? 30-0, secondo al mondo questo minion! Secondo al mondo, ma avete visto che partita che ha vinto contro di me? E non coccavo. Cioè vi rendete conto, raga? Jo, prostě nepochopíš tohle, tohle prostě není co vysvětlovat na tom, prostě 30-0 nazdar, tyve. Nemusíš mu rozumět, úplně víš, co říká, že to nerozumí a že je to úplná píčovina, jo, no to oni jsou, no. A poslední zápas, nebo poslední, já nevím, jestli znáte někdo Marbena, jo, ale chudák, vole, narazil na Feldmana. Ten má 120-0, no, jako tam není cokoliv jakoby ukazovat, jo, tam prostě já jsem to zrovna dával pryč, no, dám mu asi bůra nebo to a pak šli od toho, no, prostě to byl konec, jako, jo, takže to taky nechceš potkat tohle, když máš 4-0, jo, proč nemám všechny zápasy záznamek, hele, nemáš, Matěj, mrknem se tam na top stovku, mrknem se. Jak to tam máš? Co tam máš hlavně za zápasy? Mrknem, uvidíme. Takže asi takhle vypadá taková jako... Jo, 74. OK, mrknem se teda na Championship Channel, ale je to kvůli tomu, že máš nízký skill rating a ty jsi vyhodnocený jako, že to není tak zajímavý, jo, pro tebe. Jakoby pro ně. Jo, já když si najedu tady na Erkáciu, dalšího italského profíka, tak ten tam bude mít plno zápasu. Jo. Protože je prostě profík a má vysoký skill rating. Ti, jako ti, co mají horší skill rating jako ty, kde seš? Kde seš, Matěj. 74 jsem říkal, že jo.
Jo, podívej, ty máš 1896 skill rating, jo. Tam podle mě budeš mít, jo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, asi 11, jo. Nemajíš tam prostě všechny, jo. No. Ale gold 2 máš, to je důležitý, jako. 31 mám teď, když dám 29.1 můžu být top 100, nebo mám dá hrát. Hele jo, určitě 29.1 top 100 můžeš být, ale musíš si uvědomit to, když se koukneš na top 100, tak tam je potřeba asi 2320 skill rating. Což by, když se kouknu na previews, hele, teď bylo 2358, teď to zase trošku se posune. Teď to bude třeba 2320 nutný, jo, ale pořád těch 29 bude strašně moc. To, co tady vidíš, tak je prostě, já nevím, třeba 50-29, nebo no dokonce. Jo, takže 41-29 a těch 29 je třeba 70 nebo 80, jo. Abys měl totální jistotu, tak by bylo dobrý pustit ty penalty, posílám jen, počkej, 14 zápasů ti stačí v pátek odehrát na top 100. Hele, asi jo, ono taky záleží, koho potkáš, jo, a jak budeš hrát, jo. To tam je, tam záleží na spoustu faktorů, jo. Jo, ale myslím si, že teďkonc by to mohlo teoreticky stačit. 2358 není moc už, ale pořád, jo, no webcam stream, dobrý, vole, tak sorry, vole. Tak jsem tady zpátky. Pusť ty penalty, ještě jednou ty penalty chcete vidět, jo, jak hrál Kosmin s hashtag Tomem. Ještě jednou ty pensky teda dám. Tak. Jak je kopal na žlutou? Kolik mám skill rating já třeba? Ty budeš mít hodně. I přes ty tvoje prohry si myslím, že budeš mít dost. 2305 a to máš 4 prohry. Vem si, že každá prohra ti vezme 20, 30 až 40 někdy skill rating. Což znamená, že ty kdybys měl 30-0, tak bys měl plus to 10 třeba a ještě k tomu připočítej za výhru třeba 15, takže plus to pade, takže 2455 bys třeba měl, kdyby zdal 30-0, jo, což by bylo asi top 5, jo. Když jsme to naposled třeba u Serona měřili, tohleto, já jsem totiž počítal každou jeho prohru, já jsem měl minus 33, měl, já jsem si počítal úplně všechno a pak jsem si počítal průměr, kolik dostane za zápas, tak ten by měl nějak 2465 dokonce, jo, ten by byl první, kdyby udělal 30, no, bohužel se mu to nepovedlo, ale jakoby je to určitě tohleto dobré.